Vítejte v Bodyký by Nutrilight. Programu na snížení hmotnosti, který je tak snadný, jako napočítat do tří. Za prvé, Bodyký souprava obsahuje vše, co potřebujete. Za druhé, proveďte genetický test a... Za třetí, zaregistrujte se na online platformě Můj Bodyký trenér a řekněte našim odborníkům o svých preferencích v sekci Návrh mého plánu. Druhý a třetí krok pomůže našim odborníkům navrhnout vám osobní stravovací a cvičební plán, který bude vyhovovat potřebám vašeho těla i vašim osobním preferencím. Genetický test lze provést během pouhých 5 minut, pohodlí vašeho domova, aniž byste k tomu potřebovali jakékoliv medicínské postupy nebo lékaře. Za prvé, vyjměte vatový tampon a po dobu 30 sekund si jim vytírejte vnitřek úst. Za druhé, tampon uložte zpět do zkumavky, přilepte na ní jedinečný kód, dejte ji zpátky do krabičky s předplaceným poštovním a za třetí, doneste krabičku na místní poštu. Nyní je ten správný okamžik k online registraci a vyplnění sekce Návrh mého plánu. Za prvé, navštivte stránky bodyký.cz. Za druhé, použijte jedinečný kód, který jste našli v krabičce s genetickým testem a zaregistrujte se na online platformě. Za třetí, sdělte své preference našim odborníkům, aby mohli vytvořit plán, který bude ušitý na míru vašim potřebám. Nyní mohou naši odborníci vytvořit váš osobní stravovací a cvičební plán. Během 10 až 15 dní vás vyrozumíme e-mailem, že váš plán je připraven. Bodyký trenér je vaším průvodcem nabízejícím odborné poradenství, motivaci a veškerou podporu, kterou budete potřebovat, aby bylo snižování vaší hmotnosti efektivní a mělo dlouhodobý efekt. Dosažení vaší cílové hmotnosti je tak snadné. Více informací získáte na bodyký.cz. Bodyký by Nutrilight. Hubnutí na míru.